Nazdar, moje jméno je Tomáš a já vás vítám u dalšího videa seriálu Cvičím se Sokolem. Dneska pro vás máme protažení, který má na starosti Zuzana. Jdeme na to. Nazdar, tady vás Zuzka a děvčata u další části seriálu Cvičím se Sokolem. Tentokrát před sebou máme krátké protažení. Zkusíme si nejdřív protáhnout zadní stranu stehen. Půjdeme do podřepu, přednožíme jednu nohu a klopíme trup dopředu. Paže si můžeme dát v bok nebo opřít o kolena, co nám bude pohodlné. Důležité je otevření ramen, vystrčení hyždí, pevné bříško a cítíme tah na zadní straně přední nohy. Pokud jsme si tu nohu protáhli, vyměníme a zkusíme na druhou stranu. Zase podřep, předklon, otevřená ramena a vzpřímené držení hlavy. Bradu tlačíme proti ohrysku a otevřeme ramena. Myslím, že nám to stačí a zkusíme si protáhnout lýtkový sval. Zase bude výchozí pola v podřepu. Vykročíme vpřed, srovnáme postavení chodidel, aby šli rovně dopředu a přenášíme váhu nad přední nohu. Helenko, tlačíme koleno nad prsty. Kde cítíš tah? Přední nohu nad prsty. Ano. Já cítím hodně to lýtko a ještě trošku mě bolí nárt té zadní nohy. No, nebo... každý máme jinak pohyblivý kotník, takže cítíme napětí v lýtkovém svalu a někdo i v kotníku. Vrátíme do výchozí polohy a zkusíme na druhou stranu. Opětně si zkontrolujeme postavení plosek a otevřený postoj, abychom měli dostatečně širokou bázi postoje a nevrávorali. Ruce si zase můžete dát do pohodlné polohy, v bok, opřít o stehno, kde vám to bude vyhovovat. A nyní si protáhneme vnitřní stranu stehna, takže zase výchozí postavení je podřep, únožní, dáme nohu do strany, naklopíme trup dopředu. A kde cítíme ta Helenko? Bolí nás vnitřní stehno a někdo třeba i krční páteř. Dobře, hlavu držíme zpříma a můžeme si, pokud jste hypermobilní a máte velký rozsah pohybu, klidně opřít o ruce vepředu před nohou. Někdo tam sotva dosáhne, může se opřít o koleno. Důležité je pocítit tak na vnitřní straně stehna. Zkusíme si to i na druhou stranu. Zase zkontrolujeme postavení ťapiček, aby chodidla směřovaly vpřed, jíždě byly vytažené vzad, pevné bříško a vytažený trup vpřed. Paže si dejte zase do pohodlné polohy. Vyhovuje ti to takhle, Helenko? Mě bolí ta pravá noha. Tak, já myslím, že nám to stačilo a za chvilku si ukážeme další cviky. A nyní si ukážeme cviky v leže na boku. Protáhneme si nejdřív zase přední stranu stehenního svalu. Uchopíme si nožku za kotník, zpevníme trup, nepřeklápíme ho ani vpřed, ani vzad a vedeme nohu dozadu za tělo. Důležité je, abyste se neprohybali v bedrech, cítili pevný pás a cítili protažení horního stehna tím, že dostanete koleno za osu těla. Nezvedejte nohu nahoru a nepřepadávejte trupem ani vpřed, ani vzad. Pokud cítíte lehké napětí, můžete pomalu povolit a lehnout si na druhý bok a zkusit si to též na druhou stranu. Takže položíme se zase zpátky na bok. Uchopte si horní rukou horní kotník a veďte nohu do zanožení, dozadu za osu těla. Cítíte lehké pnutí na přední straně stehna a důležité je nepřetáčet trup ani vpřed, ani vzad. Pokud vám protažení bylo příjemné, budeme pokračovat dalším cvikem. Dalším cvičením si protáhneme svaly v oblasti pánve. Začneme v leže na zádech se skrčenými nohami. Položíme si nohy. Jednu nohu skrčíme v koleni a vytočíme stranou. A druhou nohu necháme skrčenou v koleni a táhneme ji směrem do podpaždí. A cítíme lehký tah v oblasti pánve mezi levou a pravou dolní končetinou. Po chvilce vystřídáme strany. Takže zase jedna noha je skrčená a vytáčí se stranou a druhou lehce táhneme dlaní směrem do podpaždí. V podobné poloze pokračujeme, dáme si nožku přes nožku, tak, aby kotník ležel na kolenu spodní nohy. A souhlasnou rukou odtlačujeme pomalu stehno horní nohy směrem od sebe pryč. Tím protahujeme svaly v oblasti pánve. Ve stejné poloze protáhneme hyžďové svalstvo, takže si sáhneme po rozdálenější stehno a oběma rukama přitahujeme spodní nohu směrem k trupu.
Poslední dvě polohy si zkusíme na druhou stranu. Takže vrátíme nožky do skrčení těpičkama na zem, přehodíme nožku přes nožku, kotník na koleno a souhlasnou rukou odtlačujeme stehno horní nohy pryč od svého těla. Po krátkém tahu pomalu přehmátneme oběma rukama pro vzdálenější stehno a přitahujeme obě nohy směrem k trupu, tak, abychom cítili lehký tlak na hyždích vzdálenější nohy. Pomaličku pokládáme zpět do výchozí polohy a přesuneme se k dalšímu cviku. Další cviky si provedeme ve sporu klečmo a v kleče, takže začneme protažením pletence ramenního. Začneme ve sporu klečmo, dáme mírné rozkročení, kolena kousek od sebe. Tentokrát oporu dlaní posuneme trochu před tělo, takže si tlapičkama uděláme malé krůčky vpřed, tak, aby dlaně byly před tělem. A protlačujeme hlavu mezi paže, uši se schovají mezi paže a pánev vedeme nad paty. Měli bychom cítit lehký tah v oblasti pletence ramenního, prsní svaly a hrudník. V této poloze můžeme protáhnout trup i do úklonu, takže půjdeme pomalým úklonem směrem k jedné straně. Hlava je stále schovaná mezi pažema a táhne nás svalstvo na té horní straně trupu. A pomalu vedeme lehkými malými krůčky na druhou stranu a je to úklon s vytažením hrudní páteře. Pomalu se vrátíme do výchozí polohy a přejdeme na další cvik, který bude na protažení ohybačů kyčle. Začneme v kleče, vykročíme si vpřed, zase dodržíme trošku širokou bázi toho kleku, aby byl stabilní. Ruce si opřeme o koleno a vedeme pánev směrem dopředu, ramena vzad, držíme pevné bříško, pevný trup a nestáčíme boky do strany. Boky jsou kolmo vůči přední noze. Pomaličku vrátíme a zkusíme protáhnout druhou nohu. Zase vykročíme dostatečně daleko podle vašeho rozsahu pohybu, tak, aby koleno nepředběhlo prsty přední nohy, pánev vedeme vpřed, ramena tlačíme vzad a držíme pevný trup a bříško. Cítíme lehké pnutí v ohybačích, kyčle a ve stehnu zadní nohy. Pomalu vrátíme zpátky a přejdeme do dalšího cviku. Předchozími cviky jsme si protáhli větší svalové skupiny a teď se přesuneme k drobnějším svalovým strukturám v oblasti šíje. Začneme předklonem hlavy. Srovnáme držení těla a posaďte se do pohlohy, která vám bude pohodlná. Na patách, turecký set, set roznožný, jak vám to bude příjemné. Hlavně, abyste měli možnost srovnat si svoje záda a stáhnout ramena směrem dolů. Nyní vedeme pomalý předklon hlavy vpřed, tlačíme bradu dolů do hrudní jamky a cítíme napětí šíjového svalstva vzadu od lopatek směrem k vlasům. Pomalu vrátíme zpátky do výchozí polohy a zkusíme protáhnout boční stranu trapézového svalu, takže půjdeme do úklonu. Vedeme ucho směrem k ramenu, nezvedáme ramena vzhůru a držíme stále pevný a rovný trup. Pomaličku vedeme pohyb i na druhou stranu. Pokládáme ucho směrem k ramenu, tlačíme protější rameno směrem dolů k zemi a cítíme lehké pnutí v oblasti horního trapézu. Vrátíme zpátky do původní polohy a protáhneme přední stranu krku, takže provedeme lehký záklon. Stáhneme ramena dolů, zpevníme trup a bradu tlačíme proti stropu. Podíváme se na svoje obočí. Pomaličku vrátíme zpátky. Nyní si protáhneme svaly, které jdou šikmo od lopatky směrem k hlavě, takže budeme kombinovat předklon a otočení. Otočíme hlavu k jedné straně a podíváme se do svého podpaždí a sklápíme bradu směrem k ramenu. Tlačíme lopatky směrem dolů a držíme stále pevný trup. Pomalu vrátíme zpátky a vedeme pohyb na druhou stranu. Zase otočíme pohled do podpaždí, sklápíme hlavu dolů a tlačíme lopatky směrem dolů a držíme pevný trup. A pomaličku vrátíme zpátky. Tak nyní jsme si zkusili protahovací cviky a teď ještě pár rad, jak na to.
Každé cvičení zopakujeme tak dvakrát až třikrát na každou stranu. Pokud se protahujete před cvičením, protažení stačí 5 až 10 vteřin. Pokud cvičíte po zátěži, po cvičení, tyto výdrže udělejte delší, 10, 15 vteřin dle vlastního pocitu. A věřím, že jste v našem seriálu Cvičím se Sokolem našli spoustu inspirace a těšíme se na vás na dalším pokračování.